Pokoj Boží vám všem a budu se ještě chvíli modlit. Hospodine Bože, svatý a dobrý, děkujeme ti za to, že ještě více než kdykoliv jindy, Pane, si můžeme v těchto dnech připomínat to, co jsi pro nás udělal na kříži. Pane, díky za to, že ty události pro nás nejsou k zármutku, ale k radosti, Pane. Díky, že si můžeme tohoto rána připomínat ten slavnostní okamžik, Pane, kdy lidé zjistili, že smrt tě neudržela, Pane, že hrob tě neudržel, že jsi vstal z mrtvých, Pane, k životu a že tak, jako jsi vstal ty, tak jednou vstaneme taky my, Pane, tak jak jsme to i zpívali v té chvále. Hospodine Bože, požehnej v tuhle tu chvíli svoji přítomností mezi námi. Prosíme tě, aby jsi se dotýkal každého jednoho z nás svým svatým duchem a dal si, aby ten tvůj zkříšený život, Pane, proudil taky v těch našich srdcích, v našich žilách. Amen. Pojďme si otevřít text, který, jak jste asi předpokládali, bude na téma prvního dne po sobotě, prvního dne týdne, prvního dne, kdy Pán Ježíš vstal z mrtvých. Otevřeme si text, tak jak ho zapsal apoštol Jan ve 20. kapitole svého evangelia. Janovo evangelium, 20. kapitola, budeme číst verše 1 až 18. Jan 21 až 18. Prvního dne týdne přišla Marie Magdalská časně ráno, ještě za tmy, ke hrobu a uviděla kámen odvalený od hrobu. Běžela tedy a přišla k Šimonu Petrovi a k druhému učedníkovi, kterého měl Ježíš rád, a řekla jim, vzali Pána z hrobu a nevíme, kam ho položili. Petr a ten druhý učedník tedy vyšli a zamířili ke hrobu. Běželi oba spolu, ale ten druhý učedník běžel napřed, rychleji než Petr, a přišel ke hrobu první. Naklonil se dovnitř a uviděl tam ležet plátna, ale dovnitř nevstoupil. Potom přišel také Šimon Petr, který šel za ním. Vešel do hrobu a uviděl tam ležet lněná plátna. Avšak šátek, který byl na Ježíšově hlavě, neležel se lněnými plátny, nýbrž byl svinut zvlášť na jednom místě. Potom vstoupil i ten druhý učedník, který k hrobu přišel první, i uviděl a uvěřil. Neboť ještě neznali písmo, že musí vstát z mrtvých. Učedníci pak opět odešli domů. Marie stála venku před hrobem a plakala. Jak plakala, naklonila se do hrobu a uviděla dva anděly v bílém rouchu sedící na místě, kde leželo Ježíšovo tělo. Jednoho u hlavy a druhého u nohou. A ti řekli, ženo, proč pláčeš? Řekla jim, vzali mého Pána a nevím, kam ho položili. Když to řekla, otočila se dozadu a uviděla tam stát Ježíše. Nevěděla však, že je to Ježíš. Ježíš řekl, ženo, proč pláčeš? Koho hledáš? Ona v domnění, že je to zahradník, řekla, Pane, jestliže ty jsi ho odnesl, řekni mi, kam si ho položil a já si ho vezmu. Ježíš jí řekl, Marie. Ona se otočila a hebrejsky mu řekla, rabuni, což znamená učiteli. Ježíš jí řekl, nedrž se mě, neboť jsem ještě nevystoupil ke svému otci. Jdi k mým bratřím a řekni jim, vystupuji k otci svému i k otci vašemu, k Bohu svému i k Bohu vašemu. Marie Magdalská šla a zvěstovala učedníkům. Viděla jsem Pána a oznámila jim, co jí řekl. Jsme v situaci, kdy začíná neděle, třetí den po ukřižování Pána Ježíše Krista. A jeho učedníci zřejmě stále zakouší tu noční můru, která přišla v pátek. Stále zakouší to fyzické i psychické vyčerpání z událostí, kterých byli svědky a které znamenaly čáru přes rozpočet všech jejich plánů a představ o tom, co Ježíš tady na zemi udělá. Všichni jsou frustrovaní, jsou zklamaní, neví, jak se s tou novou situací vypořádat a jejich naděje, jejich očekávání jsou úplně na nějakém mrtvém bodě, jsou zcela zničeny.
Přesto čteme, že to nedělní ráno neprožívají všichni následovníci, učedníci Pána Ježíše Krista stejně. První, na koho ten evangelijní příběh upozorňuje, je Marie Magdalská, nebo tak, jak se dříve říkalo, Marie Magdaléna, nebo ještě přesněji bychom měli říct Marie z Magdaly, tedy z města ležícího v Galileji na západním břehu Galilejského jezera. Žena, o které Bible na několika místech svědčí, že byla těžce démonizovaná. Její život byl plný hříchu a plný temnoty, plný mračen, které hřích způsobuje a které způsobovali ti démoni. Není to úplně explicitně v Bibli řečeno, ale nějak z kontextu a podle církevní tradice se má za to, že je to žena, která se živila prostitucí. Tato žena, až po uši donedávna věřící v temnotě hříchu a otroctví, byla Pánem Ježíšem Kristem vysvobozena a Bible na několika místech uvádí, že z ní Ježíš vyhnal 7 démonů. Už jenom, když nad tím přemýšlíme, tak nás to musí trošku vyděsit. Jenom představa jednoho démona, třeba tady někde mezi námi, by nás asi trošku vzala. A představa, že může existovat člověk posedlý 7 duchy, 7 démony, který je plný temnoty, plný hříchu, plný nečistoty, nás úplně děsí. A Ježíš dokázal z té demonické svázanosti a z jejich hříchu vysvobodit. A tak se Marie Magdalská stala v té církevní historii jakýmsi vzorem, možná symbolem, který nám ukazuje, co všechno může Ježíš udělat v životě člověka. Že Ježíš může zachránit opravdu kohokoliv. Možná někteří z vás jste zažili ve svém životě strašlivé věci. Možná to byly nějaké hříchy, něco, co se Pánu Bohu nelíbí. Možná to byla nějaká traumata, která jste prožili v nějakých životních peripetích. A možná někdy se nám tlačí do mysli myšlenka, že takové věci se nikdy nemůžou změnit. Že takové věci nemůžou být uzdraveny, nemůžou být napraveny, že takové hrůzy nemůžou být nikdy vysvobozeny. Ale Bible říká právě opak. Bible říká, že i člověk posedlý 7 démony, člověk, který se živí prostitucí, na kterým všichni zlomili hůl, který je ne na okraji, ale za okrajem společnosti, může být Ježíšem vysvobozen a přitáhnut do Božího království. Nevím, jestli vám něco říká jméno Bazilea, Klára Bazilea Šlinková. To byla žena v druhé polovině 20. století, která založila a desítky let vedla vlastně řád, tedy sesterský řád, ale nikoliv v katolické, ale v evangelické církvi. Nevím, jestli to víte, že i evangelici mají řády. Tato žena založila řád evangelického Mariina sesterstva a při jedné příležitosti řekla nebo napsala: nikdo a nic není větší než Ježíš, ani tvůj hřích. A to je první věc, kterou bychom možná si mohli zapamatovat z toho dnešního vyprávění a z toho dnešního příběhu. Nikdo a nic není větší než Ježíš. Ani tvůj hřích, ani tvoje minulost, ani zlo, které si možná napáchal nebo někdo napáchal vůči tobě. Marie Magdalská je toho důkazem. Biblické vyprávění pokračuje a ta pozornost se odklání od Marie směrem k jiným aktérům vlastně toho příběhu, k učedníkům, kteří mají asi v tu chvíli, kdy ona vstává a utíká hrobu, tak oni mají ještě půlnoc, jak se říká. Je tam napsáno, že Marie vstala velmi brzy ráno, ještě za tmy, a byla sama, nebo podle některých těch biblických verzí ještě s nějakou další ženou nebo dvěma ženami. Marie tady vidíme, jak vstává za té tmy a utíká, jde za svým pánem k tomu hrobu vlastněnému Josefem z Arimatie, jak nám Bible na jiném místě vysvětluje, kam v pátek to umučené tělo Pána Ježíše Krista bylo položeno. Marie, abychom dobře rozuměli té situaci, Marie tam nejde s nadějí. Ona nejde k tomu hrobu s tím, že by očekávala, že Ježíš tam bude živý. Ten důvod, proč tam jde, je prokázat svému pánu tu poslední službu, kterou lidé na zemi můžou prokázat svým zesnulým blízkým. Jde pomazat jeho tělo nějakými vonnými mastmi, nějakými
balzámy. Ale na místě, když přichází k tomu hrobu, tak zakouší šok. Ten těžký kámen, který sloužil jakási zátka nebo dveře, řekněme, před vchodem do hrobu, tedy do té pohřební jeskyně vytesané ve skále, ten kámen je odstraněný a Marie cítí, že něco se stalo, něco, s čím nepočítá, a utíká v šoku, utíká za těmi učedníky, Petrem a Janem, možná je budí ze spánku, nevíme, ale přichází za nimi a s těmi svými vybičovanými emocemi na ně zoufale křičí větu, která v tom našem příběhu, pokud jste dávali pozor, v různých obměnách je celkem třikrát. Třikrát tam Marie Magdalská vyslovuje víceméně totéž. Vzali mého pána a nevím, kam ho položili. Prožívá zoufalství. Ta poslední věc, kterou mohla pro Ježíše udělat, byla to, že mohla přijít v neděli ráno k tomu hrobu, mohla pomazat to jeho tělo a zjistí, že nemůže, protože to tělo tam prostě není. A v šoku utíká za Petrem a za tím druhým učedníkem, který tam není jmenovaný, ale máme za to, že to je sám autor toho evangelia, tedy Jan, a říkají mi, vzali mého pána a nevím, kam ho položili. Ti další dva aktéři tohoto příběhu, Petr s Janem, celé té situaci, která nastala po ukřižování, ať se na mě pánové nezlobí, ale teda přistupují dost pasivně. V podstatě, když čtete písma, nejenom teda tu zprávu z Janova evangelia, ale z těch dalších evangelií, tak jediný moment, kdy Petr s Janem vůbec něco dělají, je právě to, co jsme tady četli, to znamená v tom našem textu 20. kapitoly Janova evangelia, ty verše 3 až 10, kdy je to ale ta Marie, kdo je vyburcuje. Ta Marie Magdalská je probere a řekne jim prostě, něco se stalo, nevím, nerozumím tomu, ale je potřeba to nějakým způsobem řešit, tak oni teda vstanou, dokonce utíkají, to je maximum, čeho byli schopni v tu chvíli, utíkají teda k tomu hrobu, tam si to prohlídnou a jejich aktivita zase rychle končí a oni se vrací zpátky domů. Zase od toho hrobu jdou zpět. O těch ostatních učednících, protože v tu chvíli jich je 11, že, bez Jidáše, takže máme ještě dalších 9 pánů, o těch se Bible pro jistotu ani nezmiňuje. Jak už jsem říkal na začátku, určitě prožívali nějaké úzkosti, nějaké deprese, nějaká zklamání, ale evidentně zůstávají někde na místě a nevyvíjí vlastně vůbec žádnou aktivitu, nepodnikají žádné kroky. To pro tu Marii Magdalskou je nedělní ráno naproti tomu dnem nebo časem opravdu horečnaté aktivity. Zoufalého hledání Ježíšova těla. Vidíme ji, jak hnaná láskou k Ježíši běhá, a teď běhá nejdříve ze svého domu nebo z toho místa, kde pobývala, běží k tomu hrobu, pak z toho hrobu zase běží tam, kde bydlí ti učedníci, pak s těmi učedníky nebo v závěsu za nimi jde zpátky k tomu hrobu, a pak zase utíká za těmi učedníky. Rozumíte, ona tam běhá nahoru dolů, z jedné strany na druhou, protože chce přijít na kloub těm věcem, co se to vlastně stalo. A když Petr a Jan zjistí, že hrob je prázdný a vracejí se prostě domů a už tam není vlastně žádná zpráva, co tam doma dělali, tak ona zůstává u toho hrobu, pláče tam, hledá odpověď na své otázky a odmítá se o tam hnout prostě proto, že ví, že tam končí stopy jejího pána, jejího mistra. Tam zůstaly ten rubáš, respektive ty šátky, kterými byl Ježíš ovinut. A nehne se s tama, protože prostě chce přijít na to, kde je to tělo jejího pána. A ta touha vidět Ježíše, setkat se s ním, s mrtvým či živým, ta neochota přijmout stav věcí tak, jak se nabízejí, prostě smířit se s tím, že Ježíš prostě není a někdo ho vzal, tak to necháme být, je tato touha přijít na kloub těm věcem, je korunována úspěchem a Marie Magdalská se stává prvním člověkem, který se potkává se vzkříšeným Ježíšem Kristem. Můžeme si znovu přečíst tu pasáž, už jsme ji četli jednou, ale pojďme znova. Jan 20. kapitola, verše 14 až 16.
Když to řekla, otočila se dozadu a uviděla tam stát Ježíše. Nevěděla však, že je to Ježíš. Ježíš jí řekl, ženo, proč pláčeš? Koho hledáš? Ona mu v domnění, že je to zahradník, řekla, pane, jestliže ty jsi ho odnesel, řekni mi, kam jsi ho položil a já si ho vezmu. Ježíš jí řekl, Marie. Ona se otočila a hebrejsky mu řekla, rabuni, což znamená učitele. Víte, je to vlastně veliký paradox, že to nejsou apoštolové, nejsou to učedníci, nejsou to dokonce ani ten nejužší kruh Ježíšových spolupracovníků, kam patřil Petr, kam patřil Jan a kam patřil jeho bratr Jakub. Ale je to tato žena, žena z té nejhorší společnosti, žena donedávna posedlá, snad živící se tedy roky prostitucí. Je to tato žena, kterou si Hospodin vybral k tomu, aby jako první se setkala s jeho vzkříšeným synem. Mělo by nás to přivést nějakým myšlenkám a přemýšlení na tou situací, protože přece Jan a Petr u toho hrobu byli také. Oni tam přece přišli také, viděli ten prázdný hrob, ale jim se Ježíš nezjevil. Přemýšleli jste někdy nad tím? Proč to Ježíš udělal? Když tam přišel Petr s Janem, jeho nejbližší spolupracovníci, nejbližší bratři, učedníci z toho jeho okruhu, a jim se prostě neukáže. Oni přijdou, vidí ten prázdný hrob, vidí tam prostě ty pohozené látky a odcházejí domů. A Ježíš jako kdyby neměl zájem se s nimi potkat. Za to, když tam potkává, nebo když tam přichází ta Marie Magdalská, tak se jí zjeví, osloví jí jejím jménem a dá se jí poznat. Možná to souvisí s tím, co čteme v Novém zákoně a co Ježíš sám řekl, že komu se mnoho odpouští, ten mnoho miluje. Možná je to právě proto, že tato žena prožila vysvobození, jaké si málo kdo z nás dokáže představit. Její láska k Ježíši byla tak urputná, taková buldočí láska, taková touha nehnout se od svého mistra, že pán Ježíš se rozhodl, že prostě ona bude ten první, komu se ukáže. V té patriarchální izraelské společnosti, kdy ovšem rozhodovali muži, kdy, jak si to někdy děláme legraci, že i sestry jsou bratři, že? Protože nikde v písmu nenajdeme, že by nějaký autor oslovoval sestry, vždycky oslovuje bratry, přestože tam ty ženy musely být samozřejmě. Tak v této společnosti Bůh dává tu největší milost ženě, bývalé prostituce, posedlé ženě, aby se setkala s jeho vzkříšeným synem. V tom 18. verši, znovu si ho můžeme přečíst, jsme četli Jan 20:18. Marie Magdalská šla a zvěstovala učedníkům, viděla jsem pána. A oznámila jim to, co jí řekla. Když se potká Marie Magdalská s Ježíšem, tak utíká za těmi učedníky a říká, tak jo, já už jsem ho viděla. On žije. Kdybychom se podívali do řeckého textu Nového zákona, tak bychom viděli, že tam proto, co tam ta Marie dělá, je tam v českém studijním překladu, že zvěstovala učedníkům, překládá se to jako zvěstovala nebo nesla poselství, tam je slovo řecké, které má stejný kořen, stejný základ jako slovo anděl. Ono se to dá přeložit dle kontextu jako posel, zvěstovatel a dá se to přeložit jako anděl. My bychom mohli říct, že tato bývalá posedlá žena a hříšnice se stává andělem evangelia pro ostatní učedníky. Dokonce kdysi kdosi prohlásil s troškou nadsázky, že Marie Magdalská je vlastně apoštolkou apoštolů. Protože to ona, kdo je povolána k tomu, aby apoštolům donesl dobrou zprávu, že Ježíš je živý, aby oni mohli naplnit to přikázání, které jim pán Ježíš dal, než odešel do nebe, aby šli do celého světa a kázali evangelium
všemu stvoření a činili učedníky. To znamená, ta Marie Magdalská se stává tím, kdo apoštolům nese jako první tu dobrou zprávu, na které oni pak postaví celý svůj život, další desítky let svého života a celou svou službu, a které všechno obětují. Víte, se vzkříšeným Ježíšem se nakonec potkává poměrně hodně lidí. Potkávají ho všichni ti učedníci, všichni ti takzvaní apoštolové. Apoštol Pavel v 1. Korinským v 15. kapitole se zmiňuje, že Ježíše po vzkříšení vidělo víc než 500 lidí. Někteří individuálně, někteří v nějakých menších skupinách. 500 lidí ho vidělo údajně naraz. Bible nám to, nebo Evangelia to přímo nezachytila, ale Pavel se o tom zmiňuje jako o realitě, o které věděl zřejmě od nějakého jiného svědka Kristova vzkříšení. Někteří z těch učedníků se s Ježíšem potkají vlastně už během té neděle. To jsou třeba ti dva, o kterých čteme, že šli kamsi na pole, někam do Emaus, něco pořešit, zařídit. Většina těch učedníků se s Ježíšem setkává večer, v neděli večer. Takový Tomáš, tady ten nevěřící Tomáš, jak se mu říká, dokonce se vzkříšeným Ježíšem potkává až za víc jak týden. A zpravidla je to v písmu popsáno tak, že ti učedníci někde jsou a nečekaně tam přichází Ježíš, objevuje se někde na břehu moře nebo přejde přes zeď, objeví se v nějaké místnosti a kárá je za jejich nevěru. Jako posledního si pak Ježíš, to si zgustne na tom Tomášovi, jo? Který tvrdí, to není možné, prostě lidi dneska nestávají, prostě není možné, aby někdo vstal z mrtvých, dokud prostě si na něj nešáhnu a nestrčím prsty do těch jeho ran, což teda mimochodem je docela jako brutální, si to dokážete představit, že by někdo řekl, já prostě si musím strčit do těch otevřených ran, prostě ty jeho střeva tam někde z boku, který vyhřezli, když ho probodli tím kopím, tak já si to musím ošahat, jo? Tak ten Tomáš, který tak až jako blázní, hovoří, si opravdu pak na Ježíše může šáhnout, aby uvěřil, ale tento Tomáš je až poslední z toho okruhu Ježíšova učedníků a musí na to čekat víc než týden. Je to Marie, která se stala tím prvním z nich, tím prvním andělem dobré zprávy. A mám proto jedno jediné vysvětlení, že je to pro její lásku, kterou měla k Ježíši, a především proto, že nezůstala sedět a pasivně nečekala, jak věci dopadnou, ale celým srdcem hledala a vyhlížela svého pána. Tak dlouho brečela prostě u toho hrobu, tak dlouho běhala z místa na místo, dokud se nesetkala znovu s Ježíšem. A to setkání přečilo její očekávání, protože ona očekávala Ježíšovo mrtvé tělo a místo toho se setkala s Ježíšem živým a vzkříšeným. Nevím, jak pro vás, ale pro mě je to velkou inspirací pro můj život. Víte, Pán Bůh, Pán Ježíš prostě je všemohoucí El Shaddai. To znamená mimo jiné, že Pán Bůh může opravdu přijít kamkoliv a udělat cokoliv. Může zvednout ze židle i toho nejpasivnějšího člověka. Může změnit život i těch, kteří mají spoustu pochyb. A víme, máme ta svědectví z různých částí světa, že někdy prostě Bůh jde i k lidem, kteří vůbec nehledají. V Iránu dneska církev roste do značné míry proto, že se Ježíš zjevuje lidem ve snu. Pak jim někdo do schránky hodí nový zákon, a oni na základě toho se obrátí. Protože tam není možné evangelizovat na ulicích, není možné pořádat nějaké misijní evangelizační shromáždění, tak prostě Ježíš přichází k lidem, kteří jsou muslimové a o Ježíši nemají ani tuchu, tak přichází a ve snu k ním mluví. Oni se pak setkávají s Božím slovem a stávají se Božími dětmi. Pán Bůh to může udělat, protože je všemohoucí. Ale přesto mám z písma ten pocit a zdá se mi to evidentní, že Pán Ježíš přichází nejprve a nejčastěji tam, kde ho lidé opravdu hledají. Kde mají hladová srdce, toužící se s Ježíšem opravdu sejít. Kdy nečekají, kdy
kde a zda vůbec se jim Pán Ježíš nějak ukáže, ale třeba i za cenu ztráty svého pohodlí, komfortu nebo svého času hledají setkání s Ježíšem Kristem. Marie Magdalská hledala Ježíšovu přítomnost a dočkala se, protože si bez Ježíše už nedokázala představit svůj život. Hledala setkání se svým Pánem. Kéž by to byla inspirace pro nás, pro všechny. Kéž by tato neděle, kdy si připomínáme Kristovo vzkříšení, nebylo jenom neděle, kde prostě jsme byli na nějaké bohoslužbě, kde jsme možná něco slyšeli, možná si něco zaspívali, možná si něco pomodlili, ale kéž by to byl impuls pro nás, pro každého z nás, znovu celým srdcem, hladovým a toužícím srdcem, hledat společenství setkání s Pánem Ježíšem Kristem. Tak jako v případě té Marie a těch apoštolů je možná někde poblíž a prostě možná čeká na to, jestli v té touze, v tom někdy pláči, padneme na kolena před něj a řekneme: Ježíši, já tě potřebuju vidět. Ježíši, já se s tebou chci sejít. Toužím, abys mě naplnil svojí přítomností. Toužím potom, aby byl mým přítelem v tom nejhlubším slova smyslu, jak to lze pochopit. Chtěl bych vás povzbudit, abyste i tento den využili k tomu, abyste znovu hledali osobní vztah s Pánem Ježíšem Kristem. Křesťanovi se nemůže stát nic horšího, než to, že během svého života ztratí vztah se svým Pánem. Když se jeho křesťanství zredukuje na náboženskou povinnost, účast na liturgii, bohoslužbě. Když se z toho stane nějaká rutina, kterou děláme prostě proto, že jsme ji dělali i dříve. Každý z nás, stejně jako Marie, povstane a volá: Pane, ukaž se mi. Chci se s tebou sejít. Chci s tebou mít společenství. Pojďme si vstát a budeme se modlit. Pane Ježíši Kriste, my ti vzdáváme chválu za to, že jsi vybojoval na kříži ten boj za nás, Pane. Že jsi porazil tu moc hříchu a moc smrti. Díky, Pane, za to, že jsi vstal k životu a nás zveš, abychom povstávali k životu společně s tebou. Díky za ten příběh Marie, Pane, která přes všechny ty své handicapy, které ji na tomto světě potkali, se stala, tak jak jsme tady slyšeli, tou apoštolkou apoštolů, Pane. Člověkem, který pro svou touhu a lásku dostal tu milost, že se s tebou sešel jako první. Pane, prosím tě, obnov nás stejnou touhu, Pane. Prosíme tě, aby si svým duchem znovu zapálil ten hlad, Pane, tu touhu naši po setkání s tebou. Pane, prosíme tě, nenechávej nás jako nějaké zbloudilé ovce, které vykonávají jen nějaké náboženské zvyky, tak jak možná se naučili někdy kdysi v besídce. Pane, prosíme tě za to, abychom hořeli tím plamenem tvého svatého ducha a na každý den zažívali tvoji přítomnost. Slyšeli, jak nás voláš jménem, Pane, tak jako jsi volal tu Marii. Pane Ježíši, buď naším pastýřem a prosíme tě, veď nás kamkoliv chceš, ať slyšíme ten tvůj hlas a dokážeme uposlechnout. Amen. Bůh vám požehnej.